Když auto funguje, tak je do zpěvu. Když se ale něco pokazí, pak ouha. Co je? Neškytej. Narval jsem do tebe pěkných pár tisícovek. Nemusí jít v žádném případě o chybu automobilu. Dnes máme na mysli třeba nešetrné zacházení jeho majitele. No proč to dělám? Teď tomu stejně nerozumím. No to je pech. Když si pořídíte auto v bazaru, jen těžko odhadnete, kdo a jak s ním před vámi jezdil. Turbo v háji. Ani se nebudu ptát, kolik stojí oprava. Nemám totiž prášky na uklidnění. Přitom jsem auto kupoval před nějakými 8 měsíci. V bazaru. Dobrá cena. Všechno bylo tip-top. To je asi nějaká skrytá vada. No jasně, já to půjdu reklamovat. V případě použitého zboží se počítá 6měsíční doba, po kterou prodávající ručí za skryté vady. Důkazní břemeno je na prodávajícím, že taková vada nebyla při koupi vozidla. Po uplynutí 6měsíční doby kupující, pokud objeví další vadu, je povinen prokázat, že tato vada na použitém voze byla v době, kdy vůz kupoval. Tak to je v pytli. Je mi jasné, že v autobazaru budou dělat s reklamací šprťou chlata. To víte, pane Merunko, to je vaše chyba. Bůh ví, jak jste s tím jezdil. A navíc musím nechat auto po celou dobu sporu neopravené. Znáte soudy. Než to vyřeší, budu mít takovýhle fous. V současné době stále ještě v České republice není běžným standardem, aby v autobazarech byla nabízena vozidla, včetně prodloužené záruky na mechanické a elektrické závady vozidel. V každém případě se však kupujícímu vyplatí si takovou záruku dokoupit, neboť mu to poskytuje jistotu pozdějšího bezproblémového řešení případné náhlé závady. Mezi nejčastější závady kryté prodlouženou zárukou patří například porucha turbodmychadla nebo dvouhmotového setrvačníku, která může spotřebitele přijít v nákladech na 20 až 35 tisíc korun. Pojištění mechanických a elektrických poruch je určeno pro osobní auta do váhy 3,5 tuny a stáří maximálně 15 let. Máme několik programů, které se liší rozsahem krytí. Od základního po úplné krytí, které se vyrovná skoro záruce výrobce. Jedinou podmínkou pojištění je dodržování výrobcem předepsaných servisních intervalů. Pojistka hradí opravy krytých součástek podle jednoduchých a jednoznačných podmínek bez výmluv v rozsahu nákladů na materiál, práci a bez spoluúčasti zákazníka, pokud není dohodnuto jinak. Tak tohle jsem měl vědět před 8 měsíci. Auto bych koupil jinde, ale hlavně asi bych uzavřel podobné pojištění. Kdyby se tak dal vrátit čas. Většina kvalitních autobazarů dnes poskytuje širokou nabídku vozidel se zárukou na jejich původ. Pak také možnost si vybrané auto pořádně prohlédnout. Ani to však nemusí znamenat, že se vám následně neporouchá. Vlivem různých okolností může odejít součástka, která vypadá na první pohled zcela bezvadně. A právě takové případy má řešit ona prodloužená záruka. Že tady máme vytištěnou pojistnou smlouvu, která je ve dvou vyhotovení. Záruku máte na 20 000 km nebo na jeden rok, co nastane dříve. Limit na jednu opravu 50 000 korun. Do roka si můžete nechat opravit věci na autě maximálně do 100 000. Na co se ta moje pojistka vztahuje? Tato pojistka se vztahuje na motor, všechny vnitřní mazané části, setrvačník. A včetně turba. Včetně turba, přesně tak, To je důležité. Dále tam je spojka. Pohon čtyřkol, palivová soustava, řízení, chladící systém, převodovka, jak automatická, tak manuální. Dále v tom máme brzdy, diferenciál. Vstřiky, to jsem hrozně rád. Častá a dost drahá oprava. Přesně tak. Dále tam máme elektrickou instalaci a klimatizaci. Roční cena podobné pojistky se pohybuje od 7 do 16 tisíc korun. Má totiž řadu individuálních nastavení.
Můžete si nechat pojistit i navigaci, nebo třeba chybné tankování. To, když vám žena do auta natankuje místo benzínu naftu. Jojo, jenže tohle všechno Zbyněk před o němi 8 měsíci neudělal. Chybama se člověk učí. Já zhruba za 2 hodinky vytáhnu z peněženky nemalý obnos a zaplatím rozbité turbo. Mnohem příjemnější by ale bylo nic neplatit. To bych musel podstoupit peklo reklamačního řízení. A výsledek? Nejasný. Toho všeho bych byl ušetřen, kdybych ojeté auto koupil na správném místě a nechal si vyřídit plnohodnotnou záruku. Tak třeba se správně rozhodnete, alespoň vy.